Holky, kluci, dámy a pánové, a tak ve spolek. Už je to tady. Po přejezdu z Bostonu, kde jsme strávili krásný 3 nebo 4 dny, nevím, krásný dny, tak se naplnila naše newyorská mise. Toto je poslední večer, poslední den v New Yorku. Co s tím? No, půjdeme na nějaký nostalgický místa, dáme si poslední drink, budeme plakat a zítra se, nevím, zítra půjdu do jednorázového solárka a od té doby se budu jmenovat Pedro a budu tady dělat umývače nádobí, protože chci domů. Dneska je ze mě strašný white boy, doufám, že se nám nic nestane, takhle poslední modnu. Ne, jak je hrozně bezpečný a všichni vám chtějí pořád pomoct, když jste ztracený někde tady, tak se hned všichni ptají, jestli nepotřebujete nějak nasměrovat a podobně. Končíme tak, jak jsme začali. Za mnou jsou hnětací stroje v DAW, nejlepší prostě koblížek. Pokud je něco amerického, tak je to prostě kobliha, že jo. Takže dneska to uzavřu. Special fruit. To budeš vidět. Marku, rozdělej těsto. Budu potřebovat spoustu koblih. Special fruit. Sladkokyselý. Takový Knips. Přesně tuhle tu čokoládu potřebuju nechci. A opět. Skvěle připravený Bad Brew. Intelligence. To sladoučký, dobrý, čokoládový. Všichni zesvětlávají. Ta Amerika je úplně jiná než před 2 rokama. Ahoj, koblížci. Ahoj! Budete mi chybět. Koblížci. This is my sad and unhappy face. Because I don't want to go home. No, no. Naposledy mac and cheese. Takže když jsem říkal, že Feltmanovy hot dogy už si dnes nikde nedáte, tak jsem lhal a moc se vám omlouvám. Při pátrání po informacích pro hot dogový díl z Coney Islandu jsem dopátral se k tomu, že Feltman to nevzdal. Samozřejmě, že Nathan je velký gigant, který ho převálcoval. Feltman jako takový už dnes je samozřejmě pan neboští, věčná sláva mu. Ale Feltmanova společnost, Feltmanovi originální hot dogy z Coney Islandu, žijí na rohraní St. Mark's a první Avenue. Takže sem přijďte a stejně tak, až budete na Coney Islandu, tak se nenechte nachytat na obrovskýho Nathana, ale najděte si v Luna Parku Feltmanovy hot dogy a to, ať ochutnáte opravdu ten originál. Jsou vyhlášení i v rámci New Yorkských periodik jako jedni z nejhezčích a nejlepších hot dogů, který si můžete dát. Nenechte se odradit zavřeným okýnkem. Pan místní šéf je připraven k tomu, aby vás obsloužil, stačí na ní mávnout nebo ukazovat, že chcete zazvonit na zvoneček, jakože když tam není. Najednou se to okýnko otevře a pán se zeptá, jdete na jeden? Uhu! To boží. Dámy a pánové, toto je historický okamžik. Jak jsme zjistili od místního šéfa, tak originální receptura na Feltmanův hot dog, tak jak se dělá tady, tak je nezměněná už od poloviny 19. století. Vrátili se k originální receptuře. Ten hot dog, ten párek vevnitř,
je opravdu připraven podle tradiční receptury, bez žádných konzervantů, všechno organik, žádný přidávaný směsi, jenom koření a maso, tak jak si to pan Feldman tehdy míchal a tehdy si to nechával udělat u řezníka. Sauerkraut, kysané zelí, hořčice, Feldmanův original hot dog a klasická houska, tak jak to vlastně mají rádi. Moje původní volba byla na chili dog, ale šéf mi doporučil, že pro dnešní den mají glazírovanou cibulku na Jacku Danielsovi, takže jsme zvolili jeho hot dog s glazírovanou cibulkou. Today special. Bylo příjemné setkání, když to pan vynášel z toho okýnka, našel si nás, tak jsem ho poprosil, jestli bych teda s ním mohl na Evropánka udělat si fotečku. A mezi tím jsme se právě zapovídali nad tím, jak když jsme byli na Coney Islandu a koukali jsme na Nathana, že nás to odradilo. Tak vlastně popisoval, že k Nathanovi chodil jako mladý, vlastně pořád byl na Coney Islandu. Ale ta politika vlastně té firmy se změnila, vyrostlo to do klasického fast foodu a už to dneska není takový, jaký to bývalo. Všechny ty párky mají v sobě klasické jako konzervanty a náhražky. A tím, co tohle to je pořád to starý dobrý masíčko. Dnešní special. Cítím skvělý párek, úžasně vyuzený. Cítím vlastně kousky masa, jak to není namletý jako jenom na pašírku. A ta cibulka krásně zemňuje. Ta cibulka je jemná, spíš jako medová, s tím jackem, jednoduchý, moc dobrý. Ty housky jsou strašně nefotogenický, ale úplně extrémně k tomu pásnou. Oni jsou jako nasládlý jemně a krásně k tomu prostě pasujou, i když nejsou tak hezký jako prostě nějaká sezamová bulka. Ještě ochutnávka toho klasického. Tady stáváme se atrakcí. I v New Yorku dokážete být atrakcí jako youtuber. Tomu bych se vážně divil. Ale je to tak. A kysaný zelí, hořčice a potom zase opět ta vlastně nevábná housička, která je ovšem flapy. Skvělá kombinace. Kyselý, pikantní a dobrý párek. Ten párek opravdu tomu hrozně dominuje. Hodně cítíte chuť toho masa. Děkuju, že jsem vlastně hledal ty informace a našel jsem Feldmana. Tak, samozřejmě, že Američani neuděli. Ale pak tady máme taky Café Grumpy, to není vůbec špatný, to je jako prostě klasický. Toby Sisty a Stampton. Nejmovostí je, že Tomsky, co dělají boty, tak tady mají řadu kávy, která když si koupíte kafe, tak pak vlastně dotujou zdroje vody, nebo přispíváte na zdroje vody v rozvojových oblastech. Tak takhle vypadá to, regál s kafem k Whole Foods Marketu. Jasně, něco špatný, ale něco taky super. Bergen. Splněný sen každého street foodového města. Všichni bychom si přáli, aby takovýto podnik byl v našem městě. Vejdete do haly, kde jsou tři řady pivních setů. Naproti vám jsou čtyři stanoviště street foodových frajerů. Mezi nimi i Mighty Queens nebo venezuelský speciality. A jak si pamatuju, před dvouma rokama tady byly byly tady úplně jiný projekty. To znamená, že se ta street foodová nabídka obměňuje stále. Máte úžasný bar, na kterém jsou skvělý piva na pípě,
báječní barmani, kteří jsou schopní umíchat v podstatě jakýkoliv koktejl. Tohle je prostě hala, kterou bychom si taky zasloužili. Doufám, že Street Food Festival lidi se třeba někdy k něčemu takovému taky propracují. Uvidíme, uvidíme. Bergen, splněný street foodový sen. Tady sloupky, co na to říkáš? No, nevím, není to moc dobré řešení toho, když je tady potřeba zásobovat lokál, La Casa Argentina, Roxy a všechno. Takže samozřejmě ty sloupky končí přesně za naší kavárnou, takže se děje hodně často, že ty auta stojí tady, místo toho, aby tady těch 15 minut vyložili ty věci a šli pryč. Není to úplně to nejlepší řešení, který by mohlo být. Takhle pán tady přijede a tady zastaví. No, teď ne, ale někdy se opravdu stane, nebo většinou se tak stává, že opravdu jako zastaví provoz, protože nemůžu to jinde vyložit. A hlavně do dětka se tankuje normálně krušovický pivo, takže opravdu přiveze tank, hadici, 40 minut tankuje pivo do tanku. To je strašný. Není to dobrá varianta. Každopádně, Casey's Famous River Stamps pro One Sip. Máte, děkuji. Co budu s tím dělat? Budu si s tím, razítkovat všechny své části těla. Děkuji pěkně. Ano, ano. Nebo tvé kamešové. Děkuji. Děkuji. Dám to Adamovi. Dej to Adamovi do kavárny. A my zase jedem dál. A my jedem zase dál. A ještě tady si můžeš vybrat, prosím pěkně, od Mars Brothers. Co je to? Až tam všimne. O, to jsou čokolády. Ano. Jsou tam nějaký čokolády. Maple chocolate. Maple, tam mint. Mint to nechci, to je bláznest. Sea salt to nechci. A nebo smoke. Já chci asi maple. Děkuji, Jardo, jsi moc hodný. Mast do každé rodiny. Mastičky do každé rodiny. Děkuji, pěkně. Ahoj, tady máš čokošku. Stalo se mi stylového přivítání. Pivo v pivníku a v podstatě mac and cheese. Dobrý den. Zdar, pánové. Čau, Bindi. Ahoj. Čau, Filipe. Dark side.